Já jdu do Hamburku a do toho moře možná taky, ale ještě si pak nejsem úplně jistý. Ale Hamburg je skvělej. Je tam příliv a odliv, nechá to loď občas na bahně, je to docela legrační. Takovýhle dětko. Samozřejmě, půjde zpátky do vody. A jsem si z toho piva sporval. Tak takhle to je, když to trochu fouká. Loďka se vlní, vlny se vlní, všechno se vlní. Lásce k rybařině jsem propadl již jako malý kluk. Mám za sebou spoustu zajímavých zážitků a o jeden z nich se s vámi podělím. Je však pravdou, že to bude trochu těžší, než bylo původně v plánu. Na celou editaci asi 9 terabajtů videí jsem byl naprosto sám a také se mi podařilo utopit kameru a harddisk. Díky tomu jsem přišel o necelé 3 terabajty videa a audia, ale alespoň harddisk se mi podařilo vylovit a zachránit z něj, co se dalo. Již od začátku nečekaly komplikace. Pouze jeden jediný den před plánovanou plavbou mě někdo neopravitelně zničil člun a díky tomu se celá má plavba opozdila o více než měsíc. Lodičko, odpočívej v pokoji. Toto znamenalo, že jsem vše musel zbalit a dovést domů, což je opravdu dřina, jelikož to vše váží asi 600 kg. A zkuste si představit ten proces. Naložit do auta, vyložit z auta a vše odnosit. Je to na pár hodin. Poté zbývalo jen čekat a čekat a čekat na nový člun a mezi tím si dohadovat s pachatelem a pojišťovnou o náhradu škody, což byla velmi nepříjemná zkušenost. O 35 dní později dorazila nová loď a mohl jsem si zase dát další fitko. Tato miniaturní lodička se jménem E-Boat 500 od německé firmy Imperial Fishing váží v krabicích kolem 200 kg. Po úspěšném souboji s gravitací jsem z maserského salonku udělal provizorní hangár pro loď a mohlo se pokračovat dál. Jinak Maxi, díky za čapku. Po krátkém unboxingu, který můžeš vidět tady, se mohlo začít foukat. Sice mám k dispozici kompresor, ale z respektu k sousedům jsem to vzal hezky růčo. Po asi miliontem nahoru a dolů jsem si připadal, že nafoukám snad celou zeměkouli a jelikož mě také baví astrofyzika a mám docela fantazii, tak mě tak napadlo, co by se s takovou nafouknutou planetou vlastně stalo. Naštěstí mě tato blbost velmi rychle přešla a potom jsem si dal takový wrestling s podlahou, která je hliníková a váží asi 70 kg. Když to bylo hotovo, tak jsem si chtěl přizpůsobit další věci, tak se šlo do vrtání a lepení. To trvalo ještě několik hodin. A jestli tě zajímá, jak to vlastně dopadlo, tak se podívej na tuto prohlídku. Ahoj! Takže nafukování a veškeré úpravy, jako třeba přilepení a přivrtání různých držáků a koleček mám konečně za sebou. A teď bych vám rád ukázal, jak to tady vlastně bude vypadat. Nade mnou bude bivak Black Cat Airframe, který je dostatečně vysoký, aby se tady člověk pohodlně posadil. A končí přibližně 25 cm tady za lavicemi. Což znamená, že třeba půl metru jste naprosto v suchu a na zádi máte metr nekrytého místa. V lodi je spoustu úložného prostoru. Pod lavičky se vám vejdou například 4 euro přepravky s rozměry 60 x 40 x 40 cm, do kterých si můžete dát všechno možné.
Například já sebou vozím nářadí, věci na lepení, asi 60 metrů různých lan, hromadu karabin a šeklů a taky nesmí chybět povinná výbava a samozřejmě elektronika, oblečení a hygiena. 1, 2, 3, 4. Přepravku takto jednoduše vytáhnete, vezmete si, co je potřeba, a pak ji zase šoupnete zpět. Krásný hasičák. Pod lavicemi je ještě další prostor, a to 8krát, každý je 20 cm široký. Na lavice si můžete dát, co vás napadne, třeba ten hasičák, ale já mám na jedné straně postel, tady pod sebou, a na druhé straně nádobí, notebook, měnič napětí, nebo nějakou tu rybařinu. A klidně si tu už moulejte bojlíz, který si pak třeba rovnou můžete uvařit. Na to vaření tady mám takovouhle bombu, která stojí asi 150 korun a vydrží v pohodě i přes měsíc. Skvělá kombinace, hasičák, bomba, bomba, hasičák. Mějte se rádi. S bombou si tu taky můžu zatopit. Když bylo venku -5 stupňů, tak já jsem tady měl příjemných a pohodových 15 stupňů. Jídlo vozím v kompresorové lednici, kterou mám na přídi. Vejdou se do ní zásoby přibližně na měsíc a zvládne i mrazit. Spotřebu má kolem 50 Ah za den. Elektrika do ní jde ze 2 baterek typu LiFePO s kapacitou 200 Ah. Ty také používám pro veškerou další elektroniku a dobíjím je ze solárního panelu, který bude umístěn na střeše bivaku. Ten je skládací a lehce flexibilní, váží asi 7 kg a umí dobít maximálně 15 A za hodinu. Což znamená, že s elektrikou je loď soběstačná, ale pokud by to přeci jen nestačilo, tak mohu dobíjet také z motoru. Teďka se půjdeme podívat na záď a zjistíme, co je tam dalšího. No a na zádi je spoustu držáků, do kterých si můžete dát třeba pruty. Tady jeden, druhý, tamhle jsou ještě další, potom kotevní naviják, to je tato věc. Samozřejmě nemůže chybět echolot a nějaká ta selfie tyčka, buď na telefon, anebo na kameru. Co se kotev týče, tak sebou vozím 4 kilové, 2 mám tady na zádi a 2 na přídi. Ty jsou takhle rozkládací. Pokud budu chtít zaparkovat, tak takovouhle kotvu vezmu, zahodím do vody. Naviják se mi takhle hezky roztočí. Až se mi to bude líbit, tak to zajistím šroubem a kotva už se nikam nehne. Tohle je hodně pevný, vydrželo to zatím velký proud, velký vichr, zatím se to nikdy neurvalo. Aspoň teda na tom starým člunu ne, uvidíme, jak to bude tady s tím novým. No, dále tady mám několik PVC trubek, 4 jsou tady na vnější straně, 6 je na baterce a do toho si můžu dát buď další pruty, podběrák nebo třeba lodní háček. A pokud do lodi naprší, tak by to byl docela problém, ale já jsem si sem dal takovýhle čerpadlo, jedna hadička zevnitř, druhá hadička ven, a to se o tu vodu postará. Samozřejmě jí nesmí být moc. Benzínový motor bude tady uprostřed. Já používám Suzuki 20 koní a s tím vlastně můžu uhánět 27 km/h. Záleží na podmínkách samozřejmě a jak moc jsem naložený. Vedle něj bude motor elektrický, a to Minn-Kota Endura Max 55 liber, což je asi 1 kůň. S tímhletím můžu jezdit až 8 km/h, ale ještě to má výhodu, 4 km/h naprosto zdarma, a to díky solárnímu panelu. Ještě taková maličkost, podlaha je hliníková a já jsem si na ní dal sportovní podložku, která vlastně slouží ať už k izolaci tepla, ale taky eliminuje hluk, eliminuje vibrace, což je skvělá věc. Tuto podložku jsem taky dal pod čerpadlo a oba 2 motory, takže pokud vám tady spadne něco, tak nevyplašíte veškeré ryby a když jedete, tak děláte daleko menší kravál. Tak takovou provizorní prohlídku lodi máme za sebou. Omlouvám si, že to není od vody. Stálo mě to opravdu hromadu peněz a spoustu zbytečné práce. K vodě jedu o měsíc později
a doufám, že tentokrát to už vyjde. Jdu to pobalit, zítra zase rozbalit, ale to už od vody. A pak hurá do Hamburku. Hurá! Konečně je to tady, jedu na výlet, na který se připravuji fakt dlouho. Jedu směrem do Hamburku, je to takový rybářský výlet a k tomu i nějaké poznávání ty krajiny, lidí, lodí, zvířat, ryb, všeho možného. A doufám, že to bude fakt zajímavý, protože jsem se na to připravoval dlouho, dal jsem tomu úplně všechno. Samozřejmě mě můžete podpořit, cokoliv, je to na vás, nemusíte, ale doufám, že aspoň zachytáme nějaký pořádný ryby. Jde se po dravcích, jde se po velkých rybách, i po malých, ale hlavně po zábavě a pohodě. Takže se mějte fajn a doufáme, že se to povede. Fidlátka mám za sebou, pak zkusím natočit něco od vody. Následně mě zase čekalo veškeré věci vynést před dům, naložit do auta a mohlo se vyrazit k vodě. Když jsem dorazil na místo, jsem pozdravil kačeny a labutě a potom jsem si dal další fitko s pumpou, jelikož jsem hlava děravá a nechal jsem doma kompresor. Poté následovalo to, že jsem musel postavit bivak, přidělat fendry a na střechu dát samozřejmě solární panel. Když toto bylo hotovo, tak jsem do lodi dal kanistry, přidělal lavičky a také samozřejmě elektrický i benzínový motor, lednici, povinnou výbavu, postel a zbytek ostatních věcí. A také jsem si rozbalil 6 prutů a pomalu jsem mohl vyrazit. Jdem na to. Následně jsem si ještě udělal malé kolečko po Praze a rozhodl jsem se, že ještě než vyrazím do Hamburku, tak se pojedu podívat směrem k Berounce. V další epizodě se tedy projedeme přes komory a řekneme si něco o tom, jak to tam funguje a také probereme modní trendy. TikTok, rychlý videa, zrychlený svět, přesně jako všechno jako na dálku, tak jako to přináší vlastně spoustu jasně negativ. Přesně sociální kontakt se myslím, že jako taky jako se omezuje a myslí, já to sám na sebe vidím. Také se stavíme na rozlučkové pivo, samozřejmě nealkoholické a možná budeme volat záchrannou službu. Tady slečna dostala od kamarádky vosy přesně na prostřed jazyka, tak Hodně to bolí, tyjo. snad nebudeme volat záchranku, no, tak uvidíme. A dokonce chytíme první pražskou velrybu. Jdeme pustit do vody a kluku, měj se krásně, promiň, že jsi mi spadnul, promiň, že jsi spíchnul, ale musíš lovit trošku originálnější rybičky. A samozřejmě jako správný rybář musíme dát takovouhle rybičku na pánev. A nebo spíš ne, protože všechno pouštím. Tady uděláme jedno malé kolečko. Jenom taková maličkost, takovýhle pohled tak nepotkáš každý den, já se zkusím trošku přiblížit, teď je to zajímavější.